Hostýnská. Příští zastávka Na Palouku. Oni nejsou schopni, a zase udělali tu většinu toho místa a Holase sem nevejde. To pořádné Příští zastávka je Na Znamení. Ale tohle už ale že má zrovný gen. On má to svádět. Ale má to dělat. Ale my se to už plně nespraví. Když Šimon chodí na tom především nebo především prostě teď pak říká, ale vždycky takovou prostě Na Palouce. Příští zastávka Vinohradské hřbitov. Jo. Říkám. Už jenom kvůli tomu, abych nám tak může ale budou fakt jenom pát. Ale já proto není teďka jedna věc, já potřebuji, když budou taky pro 4, já nepotřebuji, já to tak nevěděl, já potřebuji. To je pravda, ale to Šimon říkal, ono už je to trochu jinak, jo. Šimon říkal, že pokud budou fakt jakože každý bude mít vlastně nějaký vlastně třeba po 3, takže nechce být s tebou. Jo, protože on říká, že ty jsi jako hrozně v pohodě, když jste jenom vy dva, jo, když je tam hnedka někdo jiný, tak se díváš úplně nezvyšové. Ale to říkal, to zajímavý výkaz. To říkal nějak na začátku. To je pravda, já si chovám jinak. Říkal to... Je dobrý, o to máš zapsaný. Jo, nemám to zapsaný, ale pamatuju se, bylo to ve středu 14. No, jo, 14. Je pravda, že já jsem taková. Jako to jo, to bylo s tou současnou, ale... Co je to máš tak jako poslední? No tak je špatně. Ale úplně ta černá, úplně nestává, to se většinou má češtěno, ty samé nebylo. No, hlavně, ale ty tam ještě nebyla ty češtěno. Ale ona vůbec rádi dost byla na hlavu. A ona mě říkala, že to byla na hodinku, a nemal čas. Vinohradské hřbitov. Příští zastávka Želivského. Ale ne, ale to jako byla pravda, že mi řekla o čase, že se bude dělat. To je fakt zajímavé, ale já jsem se myslel poprvé. Pojďte to někdo na možnost. Myslím, to je to došávat. Ale nemůžu, já mám to můžu vidět, jo, ale... Já tam musím mít to maskaronu, Želivského. Přestup na metro A. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus.